Ty vole. Co je? Budou zimáky v prdeli, Ty vole, Fando. Co je? Ty jsi opravdu prase, ty vole. iPad leží na to. Mám strach z těch kamínků. Co je? Koukám, kolik to má airbagu. Tak jo, sedu na to. Kolik jsme jeli? No hodně. Jo? No, ale ty bál jsem se. Ach jo. Pokud kdybys viděl s tím se Zuzem, jak jsme jeli z toho, jak jsme přijeli k tobě na Boudu Chlastán. No. Jak jsem to málem otočil tam v té zatáčce, říkal ti to? No. To jsme